všichni v této místnosti žijete v bídě a utrpení. Z dluhy, které se vám nikdy nezdaří splatit. Pokud chcete hrát, dejte nám vědět. Hrajeme hru Červená zelená. Vždyť to jsme hráli jako děti. Vy jste je všechny zabili. Vítězi 6 zápasů dostal velký finanční obnos. Nezavíraj oči, běž s nejsilnějším, jinak to nejde. Dětské hry jsou jednoduché. Postarám se, abychom vyhráli. Jak? Udělám pro to vše. Tohle není správný. Nemůžete jen tak zabíjet lidi. Hráči, kteří odmítnou hrát, budou odstraněni. Thank you.